Čus, takže vítám vás u Maťa Švecka, to bude video na hru Unkillered, což je od hra od českých vývojářů, která vyšla v necelým pár měsíci, dvě, tři, jako je to v češtině samozřejmě. Určitě jste viděli nějakou recenzi nebo něco takového, nebo já nevím. Pokud ne, tak vidíte teď. Takže na obchod to je zdarma, má nějakých, nevím, 200 MB, tak nějak 100-200, což není má jako moc. Samozřejmě musíte být připojení k internetu, což mi opravdu mrzí, ale prostě je to tak blbě to. Takže... A myslím, můžeme i na to, ne? Ještě se, když postavíš na další stupeň, získáš zlato. Jo. Takže ta hra je úplně teď do začátku. Jdeme, ukážu ti cestu. Já vám to možná budu číst, pokud se mi bude chtít ještě. Pojď. Připoj se k čertě. Výborně. Tady nemluví, tady prostě mluví. Opatrně. Předu čekají potíže. Dobře, čekají potíže. A tady jsou zabití zombíci. Pojďme, vyčistíme ten dům, kámo. Tak dobře. Vyčistíme ten dům. O, co máš za zbraň, když tak to přestřílí. Já si tu máš vlkovnicu, To já mám tady obyčejnou, to je tu tráva, vůbec jako nikdy nezastřílí. Výborně. Dobrá práce, chlapi. Vše čisté. Mise splněna. Dnes se ti čeká na novou zbraň. Kup si zlato. Zapomeň jako. Takové rekla. Omlouvám se, mi spadl mobil. Je. Spadl mi mobil z ruk. Takže omlouvám se. Nevím, co to je, no otevřít to. Nic moc. Jsi připraven? Blíží se obrovský dav. Zatek. Přerušit misi, opakují, přerušit. Rozumím, potvrzuji ústup. Setkání je v zóně hned. Dobře, jdem. Musíš se dostat zpět k vrtulníku, dobře, jdem. Let's go. Grafika je celkem pěkná, to se mi líbí. No, no, grafika je pěkná, dá se. Nejdřív musíš odstranit tahle. O, oh, to bylo dobře. Dobře, jsme tu dělali. Dostal do hebky, je, no. A ještě co se nebaví, cože, já jsem to tam rozhodil. Jo, to je ten, který byl v obrázku. Shit. To teď klidně mu to... Praštitě s ním do ně, od někoho domů. No, do prdáčka to bylo. Výborně, dobře, kam teď? O, oh, ty jsi to kouřel. Mise splněna. Dobře. Takové lehké mise. Tohle budu natáčet v 10 minut, když jsem natáčel Death Trick 2 15, tak to budu dělat jenom 10, protože Death Trick je lepší. To je samozřejmě čeština, jako nic moc. Jako...
Já se to jenom natočí, jako samozřejmě hned to instaluju, prostě jenom tak natočení, prostě jenom na jedno. Jenom tak na jedno točení, protože jako ta hra nic moc jako, nějak mě nepřekvapila. Spustit. Do hajzlu, tolik s našem... Čo musíš, no. No, ale to se mi jako nechcete číst. Tak. Desetiminutovka, tak je to možná už jenom jedna mise. No, udělám jenom asi jednu už a končím, protože Unkiller prostě jako... Dělám tak prostě na videa, potom to odstráním hned tu hru prostě. To jsem dělal jen proto, abych natočil nějaký jeden díl z této. Tahle stoka jako, nic proti tím, kteří to mají rádi samozřejmě, ale prostě město jako celkem jako nalib jako. Toto je, nevím co to je. Se někdo otravuje na Facebooku, to je jedno. To nezajímá. Dobře, lékaníčky, jo. Pokračujeme ve hře. Tudy, tak jo, tudy. O, dostal kupačku. Paráda. Jsem ani nevěděl, že to umí. To ani nevěděl totiž. Teď už to vím. Dobře, pojďme vyčistit oblast. No tak jo. Nejminuj zombíky, co si nechce. No obyčejně, udřeno bylo, vyrážíme. Působivé, no tak jo, já už si vylez nahoru. Mise splněná, takže já bych už tady ukončil, takže pokud se video líbilo, tak není to 10 minut, ale prostě to bych tak asi stačilo. Takže pokud se video líbilo, tak dejte like a odběr a třeba pokud mě neodbíráte, tak samozřejmě odběr a vy se mějte a zatím čus.